Vítejte v novém roce, milí diváci. Rok 2024 jistě přinese mnoho nového, ale co se určitě nezmění, je náš hustopecký magazín, který budeme vysílat pravidelně každý týden. V tom dnešním se ohlédneme za rokem minulým, za událostmi, které se nám vryly do paměti. Mezi události, na které budeme rádi vzpomínat, jistě patří otevření historické střelnice, která poskytuje krásné zázemí pro akce všeho druhu. Už je tomu rok, co naši kinokavárnu provozuje paní Hanka Jaborníková. Její vynikající zákusky si ihned získaly naše srdce i chuťové buňky. Nádvoří domu Usinků v loňském roce ozdobila socha královny Elišky Rejčky a krásně podtrhla zdejší atmosféru. V průběhu celého roku vyráželi do terénu kolem Hustopečí dobrovolníci projektu Živá krajina. Mapují zdejší přírodní prvky, díky nímž budou navrženy konkrétní projekty, které pomohou zadržovat vodu v půdě. Na co budeme určitě dlouho vzpomínat, je souboj ve vaření guláše, který doplnil program pikniku na Křížovém kopci. Vodník Fiškin se ve svých 14 letech dočkal první kosmetické operace. Spodní část sochy řezbáře Josefa Zelinky začala kvůli vlhkosti prohnívat a tak se dočkal z brusu nového podstavce řezbáře Martina Pořuty. Do Hustopečí se 23. října sjeli atletické legendy z historicky prvního mistrovství světa v Helsinkách v roce 1983, ze kterého 40 sportovců přivezla nálož medailí. Jak na závody vzpomínají, podívejte se v naší reportáži. Z investic po městě nejvíce vyhlížíme dokončení amfiteátru za Společenským domem. Hotový by měl být na jaře. A nesmíme opomenout ani adventní punčování, které oslavilo 10leté výročí a přineslo nám bohatou sněhovou nadílku. Vzpomínek si z uplynulého roku odnášíme jistě mnohem více, ale už dnes se těšíme na ty nové, které napíše rok 2024. Za týden se podíváme, jak jsme k jejich naplnění vykročili. Mějte se krásně a těším se na viděnou.